střelnici jako pomyslný hrad. Zaberte. A je tam v koutku střelnice, jo? Takže zatleskejte dospěláci našim bojovníkům za pěknou ukázku. Naprosto hravě to zvládli. Ale takovýmto šípem prostřelíte 10 cm svisovaný karton jako nic, když trošku napnete. Tak by si to vydával soudce, jo? Teda, že to musí být z druhé strany. Pan střelmistr dokázal vystřelit za 1 minutu 16 šípů. Průměrný lučišník, protože oni měli ty šípy dlouhé, 90 cm, tak za minutu vystřelil minimálně 10 šípů, 10 až 12. To byla rychlá. Výborně, ten borec. Tak to by moc krát nevystřelil, on to tak půl minutky trvalo. To už pan střelmistr tady trošičku ten doutnák rozfouknul, ale když se vystřelilo, doutnák se roztřepil a je potřeba v tom konečku dosáhnout správné teploty pro zapálení prachu, musí tam být takové žhavé jádro. A teď nám pan střelmistr předvede vystřel z píšťaly, jak to dělal husita ve volném prostoru bez opory. Tak, kdo se bojí, že uděláme velké bum, tak si zadělá radši rouška, ale ještě to tak nebude hrozný. Jenom pro ty nejmenší. No? Tak se nám takhle vždycky roztřepí. A hned musel zase nastoupit chlapec nebo holka husické prače a rozfoukávat střelci, jo? Takže měli zodpovědnou funkci v té bitvě. I maminky by rozfoukávaly doutnáky, pokud by zrovna neošetřovali raněné. No vidíš to, ještě pracuji. Tak, dělá to perfektně. Kdyby tě viděl Jan Žižka, měl byste ve radost, dnes by tě bral do vojska. A teď vystřel s oporou, to bude trošku větší rána, tak zase i holčičky malé zadělají si ouška, ta to hezky umí. Připravme se, výstřel nákovnice z tarasu s berlemi a dělů. A můžeme. Jak daleko takovéto zbraně dostřelili? Píšťaly asi, tak to by moc krát nevystřelil, on to tak půl minutky trvalo. To už pan střelmistr tady trošičku ten doutnák rozfouknul, ale když se vystřelilo, doutnák se roztřepil a je potřeba v tom konečku dosáhnout správné teploty pro zapálení prachu, musí tam být takové žhavé jádro. A teď nám pan střelmistr předvede vystřel z píšťaly, jak to dělal husita ve volném prostoru bez opory. Tak, kdo se bojí, že uděláme velké bum, tak si zadělá radši rouška, ale ještě to tak nebude hrozný. Jenom pro ty nejmenší. No? Tak se nám takhle vždycky roztřepí. A hned musel zase nastoupit chlapec nebo holka husické prače a rozfoukávat střelci, jo? Takže měli zodpovědnou funkci v té bitvě. I maminky by rozfoukávaly doutnáky, pokud by zrovna neošetřovali raněné. No vidíš to, ještě pracuji. Tak, dělá to perfektně. Kdyby tě viděl Jan Žižka, měl byste ve radost, dnes by tě bral do vojska. A teď vystřel s oporou, to bude trošku větší rána, tak zase i holčičky malé zadělají si ouška, ta to hezky umí. Připravme se, výstřel nákovnice z tarasu s berlemi a dělů. A můžeme. Jak daleko takovéto zbraně dostřelili? Píšťaly asi... Máte panáčka. Před každou ránu si natáhnete, aby to šlo lehce. Nejlepší dvouruč. Záleží na vás. Jo. Vrch hledí do mučky a plynulo zmáčknout. Zase natáhnout. Koutím si natáhnete. Pomířujte do středu a plynulo zmáčknout. Dobrý. To? Jo, přes vrch hledí, vrch mušky a střepanáčka. Ty jo. Dobrý. Jo, tak si dej, no. abych to taky zkusila další. Pořádně zamíř, nespěchej, pomaličku mačkej. Nemá. Dobře. Ty jo. Tady jsou drážky. Tak běž dál, jestli budou. Jsou panáčka. Jenom jedním okem, jenom si taky. Tak ještě to dej trochu níž, děj si, jo. To by se ho musí zakrýt s muškou a s panáčkem v tomhle.
Pomalu se dmají. Dobrý, a ty? Dobrý? Dobrý. Vyšel na jinýho. Když se vám stačí, když vám trochu pohne ruka, uměli na kříž a už to jde.